Dámy a pánové, je mi ctí tady vystoupit na tomhle fóru s příspěvkem, který se týká dynamiky vlastností zemědělských půd založených na rozvyžitím dat agrochemického zkoušení zemědělských půd, což je monitoring, který provádí UGZUS. Ten příspěvek se bude týkat dvou takových větších oblastí, jednak samotné představení těch dat a výsledků z nich plynoucí a jednak jejich provázání s metodami dálkového průzkumu země, s takovým pokusu o monitoring eroze, ne tedy modelování erozenních jevů, ale spíš stavu, v jakým se v daném okamžiku nějaké území nachází. A datové sady jsme použili, jak už jsem zmínil, z UGZUSu. Je to veliká databáze, vlastně 100 000 půdních vzorků. UGZUS už desítky let vzorkuje díly půdního bloku větší než 2 hektary každým rokem. Každý rok je vyvzorkováno několik desítky tisíc dílů půdního bloku a na každém, v závislosti na velikosti toho dílu půdního bloku, potom ještě je několik těch vzorků. Tadyhle jako na té mapě je takový vizualizace, prostě jak to asi vypadá. Tohle je zase desítka mapa, kolik je hustá ta síť. Jednou za 6 let těch UGZUS se vrací na to stejné pole a vyvzorkuje stejný území, takže lze i vysledovat zhruba nějakou časovou dynamiku. Tak, my jsme se pokusili v prvním kroku zpracovat chemismus těch půd, jednotlivé půdní vlastnosti oproti nějakým parametrům, které jsou předmětem různých odborných debat a mají takový jasný link do decizní sféry. A jednak je to velikost dílu půdního bloku. Možná jste zaznamenali jako takovou docela složitou debatu, jaký je maximální rozměr dílu půdního bloku, tak aby byl jaksi z hlediska zajištění ekologických funkcí krajiny ještě přijatelný a zároveň, aby to byl kompromis s nějakou efektivností toho zemědělského hospodaření. A pak je to velikost hospodařujícího subjektu, protože pořád se ozývají hlasy, že nebo je takový implicitní předpoklad, že menší hospodáři jsou ti, kteří se zpravidla lépe chovají k půdě než ty velcí. A vlastně nikdy nikdo neudělal nějakou studii, která by to jasně prokázala nebo vyvrátila. Třetí moment je typ managementu. Máme konvenční zemědělství, režim ekologického zemědělství, na který se postupně najíždí stále ve větším měřítku. V tomto směru i Česká republika v podstatě jde nad rámec nějakých nutných povinností směrem k Evropské komisi. A třetí je typ farmy podle činnosti. Tady jsme se nechali inspirovat kolegy z Olomouce, kteří v jiném projektu zpracovávali data FADN, což je primárně ekonomická databáze napojená na asi 1500 podniků každý rok, které reportují různé parametry. A tohle ta typ té farmy tedy rozlišuje jednak hlavní typ, jestli přivažuje rostlinná výroba, živočišná, smíšená a potom ekonomickou velikost. Čili není to velikost v tom smyslu, kolik ten subjekt obhospodařuje hektarů, ale jak je na tom ekonomicky silný. Dobře. První výsledky my jsme prezentovali už někdy v červnu na světové konferenci o půdě v Olomouci a tam se ukázalo, že my tedy nejsme schopni zpracovávat všechny ty data najednou, respektive technicky to jde, ale jako interpretačně je to potom velmi složitý. Takže my jsme se rozhodli, že půjdeme strukturovaně po genetických půdních typech
A já vám dneska představím nějaké první výsledky z našich nejúrodnějších půd, černozemí. Tady vidíte distribuci v rámci České republiky, je to samozřejmě Jižní Morava. To asi nikdo nikoho nepřekvapí, Znojemsko, Jižní Morava, Polabí a Dolní Pohoří. No a my jsme teda na to šli jako časově v různých okamžicích, takže já vám nejprve ukážu výsledky za celou Českou republiku, kde vstupují nějaké proměnné a potom výsledky pro Jihomoravský kraj, která ta je analýza, která je, dejme tomu, taková podrobnější, je tam víc faktorů a podobně. Takže celá Česká republika metodou Boosted Regression Trees, což je statistický přístup, který je velmi robustní na data, typ dat, jako kontinuální, tak kategorické a podobně. A ta metoda vlastně ukáže relativní významnost různých faktorů pro danou proměnu, proti které to testujeme. Jo? Takže tady, když se podíváte na ten graf, takže vidíte, že největší význam má nadmořská výška, potom je eroze, tadyhle je vzaná eroze právě z dat WMOPu, svažitost, rok odběru je jako jeden faktor v analýze, výměra znamená výměra dílu půdního bloku, výměra uživatel je velikost té farmy, činnost farmy, ekonomická velikost farmy a typ managementu, čili konvenční versus ekologické zemědělství. A tady jasně jako se ukazuje, že pro tyto data, pro celou Českou republiku vychází, že významnější faktory než takový ty socioekonomický nebo typ managementu jsou ty přírodní podmínky. Jo, to je z toho jako velmi patrný. Nicméně jsou tady některé ty faktory jako velikost půdního bloku, které jsou pořád významné. Jo, jsou možná méně než ty ostatní přírodní, ale jsou pořád. Tady vidíte, že pro půdní reakci, takový příklad, máme tady trend během těch sledovaných let, minulých 20 let, a vidíte, že je jasná acidifikace půd. Tak, pak ještě tady mám dva příklady půdních parametrů, které jsou docela významné. Jedním z nich je půdní uhlík, vázaný tady na organickou hmotu. Všeobecně se říká, že zemědělský půdní fond trpí prostě úbytkem organické hmoty. Když se podíváme na tenhle graf, tak u černozemí pro Jižní Moravu s výjimkou roku 2016, kde máme nějaký nepochopitelný nárůst a musíme se na to podrobněji podívat, ten trend je tedy klesající, mírně klesající. A když se podíváte na výčet těch významných faktorů, tak výměna uživatele hraje roli a tadyhle jsou takové grafy, které ukazuje právě velikost farmy. Tadyhle bychom řekli, že až kromě těch opravdu největších podniků je to skoro jedno. Ekonomická velikost, tam naopak je jasný trend, že ty nejmenší podniky hospodaří na půdách minimálně, že které obsahují více uhlíku. Ty ostatní jsou v druhé statistické skupině. A co je jako velmi, velmi takové zajímavé, že vlastně typ toho managementu konvenční versus ekologie neukazuje nějakou velkou významnost té analýze. Tak, podobně glomalin. Jo, ty trendy jsou jako pro každý ten podní parametr trošku jiný. Všimněte si, že tadyhle ekonomická velikost zase má vliv na distribuci glomalinu v těch zemědělských půdách. Tak, souhrnná tabulka, já to nebudu procházet všechno najednou, to je spíš, předpokládám, že ta prezentace pak má být k dispozici, kdyby někdo měl zájem, tak si to může projít. A dostáváme se k druhé metodě vlastně, a to jsou ordinační metody,
které mají své výhody a nevýhody. Jedna výhoda je tam, že jako je, lze z nich vyčíst velmi dobře takové ty všeobecné trendy. Takže my jsme v prvním kroku dali do analýzy všechny tyto parametry a spoustu ještě dalších, tady jsou jenom ty, které vycházely významně a které jsou zobrazeny v tom grafu pro přehlednost. Ty, co byly méně významné, tak tam nejsou, protože bychom skoro nic v tom grafu neviděli. Jo, jsou to tedy parametry, které se týkají geomorfologie terénu, jsou to ale i parametry, které se týkají meteorologických charakteristik dvou minulých normálových období, a včetně jako rozdílu například průměrné roční teploty sledovaného období vůči těm dvěma minulým. Čili jako chtěli jsme postihnout tu otázku, jestli změna klimatu měla vliv na, má vliv na, na distribuci těch různých půdních vlastností. A tady vidíte, že opravdu ty klimatické charakteristiky hrajou jednu z největších rolí, soudě podle délky té, té přímky, jo, té šipky. Tak, tenhle ten graf, nebo tahle ta kanonická korespondenční analýza vysvětluje zhruba 26 nebo 27 % variability dat půdních. Ten zbytek je, jsou nějaké jiné proměnné. A my jsme v druhém kroku udělali takzvanou parciální kanonickou korespondenční analýzu. To znamená, že my jsme všechny ty předchozí přírodní faktory zafixovali jako kovariáty, aby nevstupovali jako do těch dalších úvah, když to řeknu lapidárně. A testovali jsme významnost o něch socioekonomických parametrů a typů managementu. A tady vidíte, že některé z nich jsou statisticky významné. Činnost farmy ve smyslu, že se jedná o rostlinnou výrobu nebo zelenářství nebo jiné ty trvalé kultury nebo grazing pastvu, že jo, anebo smíšenou výrobu. V řadě věcí se, a pro řadu těch parametrů se právě smíšený typ té farmy ukázal jako výhodný. Jo. Tak, tady když se podíváte, tak 89%, skoro 90% té variability zbytkové, když zafixujeme přírodní faktory, vysvětlená právě tímhletím. Čili ty faktory určitě mají vliv. No, zvláštní kanonická analýza pro parciální kanonická analýza pro chemismus vůči půdnímu typu, vůči velikosti půdního bloku 7% a vůči velikosti farmy 23%. Takže zcela jistě ten faktor velikosti půdního bloku a velikosti farmy hraje roli na jaký na chemický status a bonitu té, té půdy. No, tady jenom krátký shrnutí, já z toho vypíchnu, že my máme tedy, víme, že ty dva faktory, které jsem zrovna zmínil, hrajou velkou roli, co je trošku překvapivý. Jo, překvapivý. Já bych nerad jako to nějak jakoby bagatelizoval, jo, ale jako výzkumnicky korektně lze říct, že z těchto dat, z těchto analýzy nevychází jako významný faktor typ managementu, čili konvenční versus ekologické zemědělství. Tím neříkám, že z nějakých jiných dat a z jiných analýz to tak vyjít nemůže. A pak se dostávám tedy takové druhé větší skupině dat, která jsme zkoušeli analyzovat, a to je využití dat tedy Sentinel 2 a zkusit je propojit s těmi daty z UXUSu. My jsme postahovali nějaká data z Koperniku pro 4 poslední leta, myslím, že to jsou, a spočítali tyhle ty indexy, které tady vidíte.
Ty indexy prostě jsme vybrali na základě rešerše literatury. Tenhle ten index se zdál jako ještě trošku lepší, protože tady líp koresponduje s kategoriemi ohroženosti půd z WUMOPu od kolegy Dana Žížaly z WUMOPu, který je velmi, velmi tady erudovaným člověkem. Myslím, že dokonce dostal nějakou cenu ministra za nějakou analýzu dát. A tenhle ten index jsme potom rozklasifikovali do tří kategorií. Ty kategorie vidíte tady. AC znamená jako accumulation, akumulovaná část z analýzy obrazu, kdy prostě ten index ukazuje světlejší a tmavší povrchy zemské půdy, když tam není vegetace. Potom erozní část, to znamená, to jsou ty světlejší, a TR je transition, čili nějaký přechod mezi tím. A tohle to jsou výsledky, taková jako sumář za jednotlivé roky. Vidíme tady, že my jsme, že jo, ten člověk, který jako dělá nějaký výzkum, tak trošku doufá v nějaký výsledek. My jsme doufali, že tam najdeme nějaký jasný trend samozřejmě. A vidíte tady, že nějaký trend tam je, ale že to trošku pokulhává. Že jo, že máme tady vlevo akumulační část, která sice nám klesá do roku 2018, ale potom nám trošku zase vyskočí. Pak máme erodovanou část, která nám tady zase trošku vyskočí v roce 2018 a transition, která nám teda pořád roste. Jo? Všimněte si, že tadyhle to vyskočí a tadyhle to poklesne, to znamená velmi pravděpodobně tam přejde ta výměna z jedné kategorie do druhé, do toho transition a naopak zase opačným směrem. A je to pravděpodobně něco, co tedy je možná metodicky limitováno tou metodou, kterou jsme použili. Nicméně, když jsme to porovnali s hodnotami COX z dat agrochemického zkoušení zemědělských půd, tak tady vidíte ty boxploty pro jednotlivé kategorie. Pro naprostou většinu z nich, kromě zde rok 2017, tam to jako nevychází vlastně statisticky významně, protože tam není tam ta akumulační prostě část zrovna prostě v tom nebyla klasifikována v tom roce. A u všech ostatních tedy vychází, že je statistický rozdíl mezi alespoň mezi těma akumulovanýma a erodovanýma plochama. Navzdory teda nějaké metodické složitosti při vzorkování těch půd, protože je to směsný vzorek, který je složený z jednotlivých odběrů, jako z velké plochy, že? Takže je to všechno smíchané dohromady. Vidíme tady, že to nějakým způsobem koresponduje. Pro rok 2016 jsou statisticky významné rozdíly i ve všech těch kategoriích mezi všema kategoriemi. Tak a tady bych chtěl jenom ukázat výzkumnicky korektně, že teda vlastně nemáme nějaký jasný trend. Zkoušeli jsme to jako metodu, kterou bych potenciálně mohl někdo využít jako monitoring eroze takového toho současného stavu. Jo, ne tedy modelování, ne jako erodovatelnost té plochy nebo té dané půdy, ale ten reálný stav. Jo. A tady se nám zdá, že to trošku naráží na limity té metody, protože samozřejmě nemůžeme mít jako v jednom roce nějakou prostě plochu erodovanou a jako druhý rok jako míň a pak zase víc. Že? To je jasný, že tam je nějaká diskrepance v té metodě, protože prostě ty data ze satelitů jsou různě ovlivňována nějakými atmosférickými podmínkami, jsou nalítávána jindy a je třeba patrně vymyslet způsob, jak je standardizovat na nějakou jednu hladinu, aby teda meziročně byly porovnatelné. Pak se nám zdá, že by bylo docela dobré se pokusit domluvit s UGZUSem o nějakým vylepšení toho
designu vzorkování, protože v současné době probíhá tak, že vlastně ten terénní pracovník projde, buď projde napříč tím dílem půdního bloku a sebírá uhlopříčkou několik desítek dílčích vzorků, který potom smíchá dohromady, což tedy trošku smazává rozdíl mezi nějakou erodovanou, akumulovanou částí a tak dále a tak dále. Takže jestli by tohle jednoduše vlastně nešlo nějak upravit, ve finále by to stálo asi stejně peněz, ten člověk by se bíral stejný množství vzorků, ale s ohledem na ten erozní rozměr. Tady využití detekce půdní organické hmoty z vytvořených spektrálních modelů, které vlastně si myslím, že vznikají na univerzitách a výzkumných pracovištích, ale oni se prostě nějak nevyužívají v té praxi. Jo, tohleto je příklad publikace u nás, kterou jsme jaksi upíchli docela prestižním časopisu a myslíme si, že pro nějakou oblast, dejme to Jižní Moravy nebo Kyjovska, minimálně by šla použít. Tak a já se s váma loučím, budu rád, když budou nějaké dotazy, rád je zodpovím.